každý máme v sobě tu jiskru, nebo ten dar, ten talent, nebo to vědomí, co v životě já mám dělat, abych byl šťastný. A nebo u někoho jako úplně jako spinká, jasně. Tak tam je potřeba znova jako jí probudit. A u někoho to hoří, ale třeba už cítí, že by to mohlo hořit víc. Na to potřebuje přeskládat něco v sobě, něco v životě a pak se vlastně objeví víc prostoru pro ten jeho plamen, který už hoří. Být v kontaktu se svým plamenem. Protože často se stane, že hlavně u těch novoročních předsevzetí, že na nás přeskočí plamen někoho jiného. Jako někdo je nadšenej a teďka někde vidíš podcast, že je skvělý se hejbat nebo udělat nějakou změnu, nebo já nevím cokoliv. Otužovat se. Nebo... Všichni se otužují, tak já bych měl taky. No přesně, jo. Takže na tebe skočí jako plamen někoho jiného, ale vlastně to není úplně tvůj plamen. Jo? Takže to pak nefunguje. K čemu se chci vrátit je, že základ je vědět, pro co já hořím, aniž do mě někdo zvenku strká. A pak samozřejmě je dobrý, když máš kolem sebe partu, která ti pomáhá a přiživuje ti to, když ti trošku přilévá benzínek. Trošku benzínek, jo, ale vždycky je tam základní otázka. Je tohle něco, co je pro mě v top prioritách v mém životě? Takže klasická otázka, když jsi měl za měsíc umřít, šel by ses otužovat? Pokud by se na to jako vykašlal, no, tak se neotužuj, protože to není v těch tvých top 3-5 prioritách. Takže kdyby to téma těch novoročních předsevzetí, tak první je, co jsou moje top 3-5 priority v životě, který bych dělal, když měl za měsíc umřít. Takže ano, tohle je zase pro lidi, kteří už jsou v nějaké fázi, že už jako se cejtějí, nebo že mají nějaký tenhle vnitřní hled. Pokud to nemáš a vůbec tohle ti nic neříká, no tak musíš ještě jako o krok zpět a začít pěstovat vlastně ten vztah se sebou. Budeme hledat vlastně ty vstupní brány. No, pro každého ta vstupní brána je něco jiného. Primárně vždycky je dobrý slyšet, že to takhle může fungovat. Že opravdu já můžu si říct, že já jsem ta autorita ve svém životě, já jsem zodpovědný za to, co ve svém životě budu a nebudu dělat. A ty ostatní hlasy jsou vlastně poradní. To už je pro někoho velký jako už krok vůbec se s tímhle jako názorem setkat. Jo? A pak je tam často otázka, no ale já nic necítím, já nevím, jako, kdo jsem a co chci jako v životě. No tak začíná vlastně ta cesta, kdy pro někoho to může být skrze to, že začne vzpomínat vlastně jako dítě, co rád dělal, co ho bavilo. Začne vzpomínat, co v životě dělá, aniž by za to očekával odměnu. U čeho, u jaký činnosti v životě vlastně začíná vstupovat do toho bezčasovosti, do té přítomnosti, kde začíná cítit flow. Jo, a takhle začínáme mapovat vlastně vůbec to pole vnitřní a objevovat, který činnosti, aktivity vlastně jsou ty tvoje, kde cítíš sám sebe. Ono většinou to každý v životě má, akorát si neuvědomuje, že to je ono. Když pak to najdem, tak začneme se ptát, jak to víc mít ve svém životě, aby si vlastně pěstoval aktivity, činnosti, ve kterých cítíš kontakt sám se sebou, což poznáš podle toho, že tě to oživuje. Prostě to tě oživuje. Tyhle věci, které jsou naše, nás oživujou. No a právě ty brány, jak jsem o nich mluvil, to může být četba, to může být tanec, to může být kreslení, to může být povídání s někým, kdo je podobně naladěný, to může být procházka v přírodě, to může být otužování, to může být někdy koukat na nějaký super seriál, to může být spousty jako věcí, ve kterých jako najednou se něco v tobě děje. Může to být meditace, může to být dechové cvičení, může to být spousty věcí, může to být dát si jako hezky cigaretu, jako vědomně. Nebo si sednout s dvojkou vína, nebo s dobrým kafem. No ono to právě přijde, že jakmile se takhle trošku jako dostaneš k sobě, tak začneš víc cítit. Přirozeně začnou v tobě bublat nějaký pocity, na který třeba si neměl čas, nebo před kterýma utíkáš. No a to je taky součást toho programu, že vlastně tě učím, jak s těma pocitama se zdravě potkat, jak se jich nebát, jak s nima mluvit, jak se naučit uvolnit do nich, aby se pohli v těle, jak vůbec si uvědomit, že ten pocit ti nemůže ublížit. I když je třeba nepříjemný, že se s tím pocitem dá mluvit, že můžeš pomocí dechu si ten pocit jako zvýraznit nebo naopak přitlumit. Že ty můžeš ovládat vlastně ty reakce těla do určitý míry pomocí dechu, vizualizace, pohybu. A to je důležitá dovednost. Přestat se bát vlastně pocitů ve vlastním těle. Znova získat jako pocit domova ve svém těle a pocit bezpečí a i nějaký možná kontroly nebo spíš schopnosti regulace těch, že už ty vlny emoční umíme s nimi jako pracovat. Nemusíme se jich bát. Ta odměna je, že pak víš, co chceš a co nechceš v životě. Protože to tělo skrze ten pocit ti to řekne.
No a to je právě ono, protože v té první části jako se učíme vlastně pracovat sami se svými vlastními emocema. Přesně něco se stane, někdo tě spustí. Já tomu říkat, někdo tě spustí. Prostě někdo něco řekne, udělá, tebe se to dotkne a vlastně v tobě se spustí nějaký pocit. Prostě tě to spustí, jo, tě to triggeruje. První fáze nebo první krok je vnitřní práce. Něco mě spustí, tak si to prostě odpracuju u sebe doma. Podívám se, co to je, proč to je, nebo nemusím takhle analyzovat. Prostě jenom si prožiju tu věc, jsem s ní, jako zapracuju si s tím v těle, nějak se s tím jako potkám, super. Druhý krok ale pak je, a to se učíme v té druhé části, v těch vztazích jako s lidma, toho programu, vlastně to řeknu. Jestli je to něco, co opravdu je mi nepříjemný, a já jsem přišel na to, že to nechci jako mít ve svém životě, no tak druhý krok je, že jdu a řeknu tomu člověku, hele, proč to říkáš, nebo když to říkáš, tak já se cítím takhle, potřebuješ to říkat, nebo jako, co to, jako vlastně se otevřu to téma, že mi to je nepříjemný a že vlastně to asi nechci ve svém životě tohle. Jo, že vidím často dvě chyby. Jsou lidi, kteří neustále jenom řeší tu jedničku, že to řeší v sobě, ale někdy to neřeší pak s těma lidma, kteří je spouštějí. A pak je druhý extrém, že to furt řeším se všema kolem, takže řeším to tím, že chci jako učesat svět kolem sebe, jo? Ale nikdy se nepodívám dovnitř. No a oboje je jako neúplný, a to i to, že jo, potřebuješ si to jako řešit v sobě nebo prožít a i pak jako udělat tu změnu venku. Ale už to děláš úplně z jiného jako místa. Už vlastně po tom člověku tak strašně nechceš, aby to jako nedělal. Vlastně celý je to schopnosti pracovat z nějak jako umět si udržovat, budovat hladinu své vnitřní energie. Skrze vztahy se sebou, s lidma a skrze vztahy s přírodou, s něčím, co nás přesahuje, nějaká spiritualita. To je ten třetí vztah. To je ten třetí vztah. Proč je v tom tak důležitý? Já si myslím, že některé věci v životě nevyřešíme, některé zkušenosti, co se nám stanou, bez toho, že bychom si to vnímání rozšířili řekněme, o Boha, nebo o vesmír, nebo o nějaký pole, který nás tady přesahuje. O Karla třeba. O Karla. Ale tak to jako, diváci jako neznají tu story. Já jsem od jakživa měl problém se slovem Bůh. Strašně mě to vytáčelo. A úplně jsem to nemohl jako říkat. A nevím proč. Takhle jsem to prostě měl. Mě to dráždilo. A tak jsem začal říkat Bohu Karel. Nebo Karla pak a různě. Takže, a Karel mi šlo. Tak lidi, co mě to učili, tak oni měli současně, byli i léčitelé. Jo, že měli 2 praxe. A ještě měli praxi tance s drakem. V rámci té školy. Tak proto mluvíš hodně o drakovi ve svých seminářích. Ale tam byli 2 bráchové mistři a oni byli i léčitelé. Čínská medicína. No a vlastně ty techniky kung fu měly vždycky propojený s dechem, s vizualizací a s pohybem energie v těle. Takže to tam jako vždycky to tam... Že vlastně to kung fu, ty sestavy, vlastně oni bojově úplně nejsou praktický. Úplně se s tím nepopereš. Se s tím jako blbě popereš, nebo jako než vytáhneš tygra, tak dostaneš pěstí na ulici. Já mám si legraci, ale je to trošku tak. Ale co se týká toho dopadu zdravotního, neznám lepší pocit jako po cvičení, než zacvičím nějakou sestavu z kung fu. Je to dynamický, je tam různý typ jako pohybu a přesně je to prostě něco, co ti zvedne energii, vyladí energii v těle. Prostě máš takový pocit prostě úplně, jako že ta energie fakt jako se nějak zharmonizuje v tom těle. To je ta spiritualita, to je to, co přináší ten třetí vztah s něčím, jako s tím cloudem vesmírným, že získáváme přístup k inspiraci, k novým nápadům, k něčemu čerstvému, že nepřežvikujeme furt jako z té mysli jenom ty staré věci a nechceme z nich poskladat ze starého nový, ale že se otvíráme něčemu, co neznáme, něčemu novému. Takže v prvních 10 dnech Life Restartu budeme hledat bránu. Budeme hledat bránu. Budeme ji otevírat. Budeme ji otevírat a zastabilizovat ji v životě, aby se stala součástí, abych měl neustále zdroj energie jako po ruce. Naučit se možná mluvit sám se sebou. Taky. Pro každý je to něco jiného. Jak my jsme fakt jako různí lidi, tak pro každý, a každý je v různé fázi vývoje. Takže tam je vždycky první fázi určit si, kde jsem, kdo jsem a jaký způsob a vlastně kterou tu fázi potřebuju najít, abych se dostal k té bráně. Někdo vůbec o bráně neví, někdo už ji má, ale neví, jak ji používat, někdo ji nemá zastabilizovanou, jenom občas ji používá, někdo už v ní je, tak potřebuje se naučit vlastně, co dál. Jo? Takže tam jsou různé jako věci. Ale ano, ten první 10 dní je o tom přesně práce s bránou. Jo. Když máš kontakt se sebou, tak ty si představíš to předsevzetí. Třeba přestanu kouřit. A najednou cítíš toho těla něco. A ty dobře cítíš, jestli jako... Je to tvoje nebo a jestli to dáš nebo nedáš.
A když jsi upřímnej, tak si řekneš, OK, no tak tohle, to tam není. To tělo vlastně na to nenaskakuje. To moje podvědomí vlastně s tím nesouhlasí. Takže jak by to muselo znít? Začnu víc třeba se hejbat, nebo začnu chodit ven. Jo, a najdeš prostě nějakou větu, dám si víc času pro sebe. A najednou zacítíš, tak to je to, co kam jako máš žít. Tam máš tu podporu toho podvědomí, toho těla. A to je nakonec to, co nejvíc potřebuješ. Takže to může být tak, že potřebuješ mít víc času pro sebe, vůbec zjistit, co to znamená, ale mít tenhle pocit. A tím získáš nějakou energii, která ti pomůže pak třeba jít o krok dál a přestat s tím kouřením nebo něco dalšího změnit. Ale to první, to zazdrojování, první prostě vyladit si tu vnitřní energii, aby si fungoval z místa bohatství energetického. Tak to je jako první krok jakýkoliv změně. No, takže vlastně první je seznámit se sám ze sebou. A pak vyrazit první známost. No, jasně. Ten nejzákladnější známost je známost sám ze sebou. Což znamená umět se i rozsvítit sám sebe něčím. Nebo trošku přirozsvítit. Nebo aspoň vědět, že co k tomu potřebuju, abych se rozsvítil. Chápeš? Jako to je první známost je sám ze sebou. A když tahle známost je OK, když jako máš dobrý vztah, když je tam hezká romance sám ze sebou, tak pak se může objevit hezká romance jako ve světě kolem tebe. Když třeba budeme mít ten vztah se sebou, tak budeme hledat tu bránu. Takže pro někoho to je ráno se jít projít, pro někoho je si jít něco přečíst, pro někoho jít na masáž, pro někoho, nevím, třeba si jinak uspořádat domácnost nebo něco. Jo? Takže tam budou ty vlastně konkrétní jako požadavky. Takový laskavý samozřejmě, ale že to bude, vždycky ta teorie bude z té teorie bude potřeba vydestilovat pro každého toho účastníka, kvůli tomu tam je jenom 30 pozic jako otevřených, aby byl čas jako na každého. A aby jsme prostě našli tu tvoji bránu, aby si ji začala hlavně dělat. Klidně, ať to není správná brána, tak ochutná, že tahle není ona. Jo? No, jasně. Že pro tebe není ráno chodit jako ven se projít vůbec jako cesta. Ale víš, když to neslyšíš, tak nezjistíš. No nevíš. No, jo, takže vůbec odblokovat si, že to musí být správně na první dobrou. Vlastně zařadit tu chybu jako do toho procesu jako učení a života. Jako chyby jsou dovoleny. Jako samozřejmě ty chyby, kde neumřem. Ale tak to jsou všechny tyhle chyby, že jo? Ty prostě, jo? Takže dovolit si dělat chyby, dovolit si hledat, dovolit si jít slepou cestou, dovolit si vykročit blbě, ale vykročit. To samé, když budou ty vztahový témata, tak prostě šup, tady máš návod, promluv si s partnerem, otevři to téma, potkej se s emocema, pojďme. Ale vždycky to je o tom, že ten druhej v tobě spouští tvoje emoce. Ty cítíš vlastně svoje emoce skrze jeho chování, nebo jeho hlášky, nebo jeho ksichty. Jo? Takže je to o tom potkat se se svýma emocema. Když umím se potkat se svýma, tak pak se umím potkat vlastně jakoby i s emocema cizích lidí. Ale furt to jsou moje emoce. Jestli ty mě sereš, tak vlastně ve mně vzniká nějaký můj pocit a ty ho jenom spouštíš. Ty jako brnkneš na strunku, která se rozjede ve mně. Že to je jako moje strunka nakonec. Takže jako to není o emocích jako někoho jiného. To je vždycky jenom o našich emocích. Představ si to, tady se v tobě spustí jako milionkrát přehraný díl seriálu. Slunce seno po tisící. A máš to v sobě. Jako víš, tam, co se bude dít. No, a tím to tvoříš. No, vlastně, a jsou tam ty pocity. Jako je to, já nevím, jako když si vážeš tkaničky. Vážit tkaničky. A ty si představ, že jsi měl naučit vázat si tkaničky jiným způsobem. Tak, když se na to hodně soustředíš, tak to jako dáš. Ale jakmile trochu seš nepozornej, je automaticky uvážeš po starým způsobu. To samé se děje v těch vztazích. Jakmile máme už takhle vyšlapané věci, tak to změnit vyžaduje od obou těch partnerů jako obrovský úsilí. Takže někdy je snadnější se rozejít, logicky. Jako, jo. Ale na druhou stranu dobrá zpráva je, když takhle máš našlapaný hezký cesty a hezký zvyky, rozhodnout se jí po těch hezkých. Tak pak jako zase už žiješ jako nebe, že jo. Takže první je uvědomit si, jak fungujeme, a když začíná ten vztah, tak si ho začít vyšlapovat jako hezky. Pak si ušetříš strašně práce. A když se objevují jakoby ty pomalý blbý vrypy, tak vědět, že je potřeba zastavit a říct, hele, teďka jdeme blbě. Hele, co se tady děje? Tady vyplavávají nějaké věci. Ten vztah vždycky způsobuje, že vyplavávají v tobě nějaké věci. To je to. Vztahy jsou vlastně takový super učební prostředí, protože z tebe tahají hluboké věci, o kterých často ani nevíš, že je v sobě máš. Jo. Vždycky je to o komunikaci a o akci. A komunikace, akce. To pak někam spěje ten vztah. Ale pokud se o tom furt jenom mluví a není tam žádná změna, no tak ti to taky frustruje a už pak nemáš chuť ani o tom mluvit. Už to nechceš řešit, protože je to furt to samé, nikam to nevede. Takže tam je spoustu takových jako etap, takových jako věcí, který je když člověk už tím projde, tak to zná.
A nakonec je to vždycky o tom, si zase se vracíme k pocitu a k hodnotě a já jsem autorita a já chci žít svůj život. A samozřejmě je tam nějaká ohleduplnost, že jo, to taky doporučuji tam trošku přimíchat. Ale pak nakonec se dostaneš do místa, že si řekneš, tak sakra, tohle už není dobrý pro nikoho. Ty jako, hele, chceme žít tohle, tak jo, ale jestli tohle nechceme žít, tak ne. Jo, jsou typicky lidi na online, jdou lidi, kteří nechtějí vlastně, chtějí konzumovat. Jo, že vlastně nechtějí, tak to je pak těžký. Ale pak jsou lidi, kteří, když se jim to hezky vysvětlí, tak vlastně pochopí smysl ty věci a jdou. No. Takže to je taky ta pozvánka prostě. Je to pro lidi, kteří nechtějí jenom konzumovat, ale chtějí i dělat nějakou akci prostě.